15 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Bohumín Krakův Mluvný a Přemýšl Mluvný s odjezdem ve 13 hodin 50 minut přijede k nástupišti číslo 1 kolej první. Eurocity train number 11591, operated by České dráhy from Praha Hlavní nádraží, is now approaching platform number 1, track number 1. This train continues to Bohumín, Krakov Mluvný and Přemýšl Mluvný, scheduled departure at 13:50. Vlak Eurocity číslo 131 linky X4 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Svinov, Přerov, Břeclav, Bratislava, hlavná stanica a Budapešť Nyugati Vájauvar s odjezdem ve 13 hodin 52 minuty přijede k nástupišti číslo 2 kolej druhá. Eurocity train number 1319X4, operated by České dráhy from Jerezbo, is now approaching platform number 2, track number 2. This train continues to Ostrava Svinov, Přerov, Břeclav, Bratislava Hlavná stanica and Budapešť Nyugati Vájauvar, scheduled departure at 13:52. Thank you.